Takže já opět zdravím všechny fanoušky Harryho Pottera a především této videoherní série a právě se tak nějak chystám na to, abych se šel vypravit na hodinu létání, protože tu jsme ještě dneska nestihli a je to asi poslední věc, co nám tady tak nějak chybí. Takže se vypravíme na školní pozemky a myslím si, že dnešní plán budeme mít splněný a uvidíme, co nás čeká druhý den, protože když se podívám do pamatováčku, tak tady už těch úkolů splněných je dost, ale uvidíme, uvidíme. Každopádně se aspoň můžeme prohlédnout školní pozemky, které také nevypadají nějak miniaturně teda. Asi tu budeme mít co prozkoumávat. Ale uvidíme, protože teď musíme za Madame Hůčovou. Ještě mi teď napadlo, já mám jednu chybičku asi v ovládání tady, tak to budu muset napravit. Jestli se to potvrdí, uvidíme. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam Hooch. Tohle je jak ve filmu přesně. Welcome to your first flying lesson. Well, what are you waiting for? Everyone step up to their broomsticks. Okay, you see before you a course comprising enchanted rings. What you must do is to fly through as many of these rings as possible in the correct order. Are you ready, Potter? Begin! Dobře, jdu na to. Okay, okay, okay. Jo, takže musím pomaličku a velmi opatrně. Přidávat a ubírat plyn, protože tohle je skutečně neúplně snadná věc. To ovládání není tak přívětivé, jak jsem doufal, že bude, ale už se trošku zvykám. Akorát potřebuji prostě jednou za čas zpomalit, což mě asi předpokládám. Aha, tohle bylo jenom na vyzkoušení, já jsem chtěl právě říct, že asi mě to připraví o nějakou lepší známku, ale jestli ještě mám možnost, tak třeba ne. Pod námi je docela hezky vypadající voděnka, létáme kolem Bradavického hradu, to se mi fakt líbí, jako to je fakt udělané hezky, jakože fakt už chápu, proč byla PS2 tak oblíbená konzole, jako jestli takhle dobré hry oproti PC verzím byly všechny, tak to klobouk dolů. A to PC verze této hry vůbec nebyla špatná. Tak to jsem teďka asi se zdržel až příliš, ale doufám, že to nebude úplně na nějakou tragickou známku. A tady už jsou červená kolesa. Já jsem si všiml. Takže už asi nejlepší známka to nebude. Truly excellent. Aha, tak jo. A+. Tak to jsem si to zandal. Teď mě napadlo, že jsem neskusil, jestli tam náhodou není jako. Well done, Mr. Potter. You've earned your house a few points there. Longbottom, your turn. Mr. Longbottom. Oh dear, it's a broken wrist. Come on now, it's all right. Up you get. None of you are to move while I take this boy to the hospital wing. Come on, dear. Did you see his face? Maybe if the fat lump had given this a squeeze, he would have remembered to fall on his fat backside. Give it here, Malfoy! No. I think I'll leave it somewhere for Longbottom to find. How about on the roof? What's the matter, Potter? Bit beyond your reach? Give it here, Malfoy, or I'll knock you off your broom. Aha, takže si ještě zalétáme, no? To se asi dalo čekat. Že tady bude využité i této scény. Dokonce tuhle tu hudbičku známe i z původní verze teda.
Nevím, jestli ho mám prostě dohnat, nebo... Au, tyjo, teď jsem se malem rozbil, aha. Tak pojď mi, pojďme, Drakkorne. Už tě skoro mám. Ale ono je to možná tak, že ho nemůžu dohnat dřív než na nějakém místě, kdo ví. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid. Ale nezdá se mi, že bych mohl něco ještě jiného dělat. Nehlásí mi to, že bych měl nějaké jiné tlačítko nějak mačkat. Can't you fly that broom, Potter? Takže ho pravděpodobně mám jenom následovat. Tam vzadu jde vidět fanfrpálové hřiště. Hlavně letět tak, aby si nás nikdo nevšiml, že jo, když to máme zakázané. A myslím, že letím docela fajn, Malfoy, teda. Letím úplně naplno. What's up, Potter? Too slow to catch me. Už ho, jako mě přijde, že ho pořád skoro mám, ale podle mě ho nemůžu takhle dohnat. A nevím, jestli mám dělat něco jiného, nebo jestli ho mám fakt jenom takhle honit do nekonečna. Can't you fly that broom, Potter? Ale za studi jsme ještě neletěli, takže to vypadá, že to opravdu je nějak naskriptované. A on na mě navíc počká, takže určitě je. Tak pojď. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're afraid. Think you can catch me? Come jako, on then, Potter. Je to dost zlouhavé, takže fakt nevím jako co se po mně jako chce ještě. Že mačkám veškerá možná tlačítka, ono se jako nic neděje, tak já fakt nevím. What are you waiting for, Potter? Give up now if you're... What's up, Potter? Too slow to catch me. No konečně se mi to povedlo. Ho musíte prostě předletět, já jsem furt letěl jak blbec za ním, no. Don't think this is the last of it, Potter. I'd take you on any time on my own. Tonight if you want, Wizard's Duel. Ah, tohle vůbec vlastně nebylo ve filmu, že? Of course yes, I'm his second. Meet me tonight on the fourth floor, ones only, no contact. Tohle vlastně ve filmu vůbec nebylo, protože ano, Harry s drakem si skutečně dají půlnoční souboj, nebo měli to v plánu, tam se to vyvrbí hodně zajímavě, uvidíme jak tady. To uvidíme. Hedviko, ty jsi mi něco přinesla? A dopis od Hagrida, bez tak. Dear Harry, typl jsem to. Have a cup of tea with me this afternoon. I want to hear all about your first day, Hagrid. Tak to jo. Hagrid's bound to be in his heart. Come on, Harry, follow me. Jdeme ho pozdravit, no. Jdeme do jeho krásné boudy. Já myslím, že fakt jako možná zrovna tenhle... Počkej, kudy šel ten Ronald? Tak sakra. Asi šel tudy. Chtěl jsem říct, že si myslím... Že tenhle díl se bude docela hodit i taky na průzkum, jako jsem to dělal v pátém díle možná. Na konci. Aha, tak tudy ne. Taky se mi to moc nezdálo. Uvidíme, co nám Hagrid bude chtít. Jo, to je ta kamera, to se to teď moc nelíbilo. Počkej, tak tudy taky ne. Tak kudy? Teda doufám, že neletí k sobě do sovince a já za ní jenom tak zbytečně neběhám tady. A ne. Už vidíme Hagridovu úchvatnou chajdaloupku. Tady jsou skleníky. To je boží, že to takhle vymodelovali asi jako rovnou, že jo, že počítali s tím, že budou vydávat další dva díly pro PS-ko, jak předpokládám, že ty budou počítat s těma lokacema. Jsem zvědavý, jestli se tam třeba pak můžeme podívat. Docela blbý, že to je tak daleko, že fakt než sem dojdete, tak to je jako docela štreka. To jsem šel tak minutu minimálně, ne li dvě. A přitom jsem po cestě nic nepotkal. Ty jo, ale pěkná chajdaloupka. Make yourselves at home. This is Ron.
Another Weasley, eh? I spent half my life chasing your twin brothers away from the forest. Hey, Ron. Somebody broke into Gringotts. Listen. Believed to be the work of dark wizards or witches unknown, Gringotts goblins, while acknowledging the breach, insist nothing was taken. The vault in question, number 713, had been emptied earlier that very same day. That's odd. That's the vault that Hagrid and I went to. Hagrid, I need to collect some ingredients for potions class. Do you know a good place to find plants in the school grounds? I have a lot of strange things growing out near my garden. You're welcome to go take a look. Be careful, mind. Wouldn't go wandering round at night. Then again, there's some pretty fearful things round here during the day. Takže máme dávat bacha stejně, dobře. Kam nás to vede? Be careful, Harry. Kde mě to vede? Co to je za místo? On má jako zahradu za dveřmama. Dobře, tak se jdeme podívat do dveřmami. Rone, ty nejdeš? To je zrádce. A já mu to mám teďka přinést, jo? Tak tohle od tebe není vůbec fér, Ronalde, teda, ale... To se mi jakože vůbec nepáčí. Ale zahrádka vypadá docela hezky. Sem se ještě nedostanu, že? Na to budu potřebovat ještě nějaké další kouzlo. A určitě sem půjdu ještě někdy. Sem budu potřebovat taky jiné kouzlo. Sem můžu? Můžu. Podíváme se, co tady Hagrid má schovaného. Pytle s pískem, nebo se senem, nebo kdo ví s čím. Hned několik fazolek. Curry. On to musí okomentovat a pak až může sežrat další, nebo tahle je badla. Dobrý. Sardine flavor je moje oblíbená teda. Jako... A cauldron cake. Ten se hodí taky. Super. Ale nevím, jestli jsem sem našel zbytečně. Jako sem nemůžeme, na to potřebuji nějaký zlatý klíč evidentně ještě. Chocolate. Tak, už máme i asi na další kartičku u Freda a George. Tady můžeme prolézt. Počkej, kam lezeš? Nepadej. Má smysl tam přelézat na tu druhou stranu, nebo ne? Tam můžu ještě rozbít tohle. To si pak půjdu vyzvednout, ale jinak tu nic asi dalšího není, takže prolezem sem. Nevím, jestli jdu jako dobře, ale asi jo, když jsem našel takovouhle parádu. To je dobrý, našli jsme kartičku, tak to se vyplatilo, tahle ta cesta. A wizard card. Vidíme koho. Mervyn the Malicious. Mervyn the Malicious. Medieval, dates unknown. Credited with the invention of many unpleasant jinxes and hexes. Vymyslel prostě spoustu nepříjemných kouzel, no. Nehezkých. Kledeb kouzel. A tak, no. Padej, Harry. Drop. Tak, výborně. Tady nám padly ještě nějaké ty fazolky. Ale to je asi všechno, co tady můžem, takže... Krom toho, že jsou tam ještě dveře, které neodemknu, tak jsem sem asi jít neměl. A vypravíme se do jiné části téhleté zahrady. Ale tady to vypadá jako docela kouzelně. Sem můžeme... Sem můžeme, ale neotevřeme, takže sem nemůžeme. A ještě tu bylo něco. Já můžu ukončit den. Aha. Tak možná mi něco uniklo. Já jsem myslel, že tady musím najít tu surovinu. A já přitom můžu ukončit den. Tak počkej. Tak to potom jo, tak to jde, počkej. Tak to já jsem se tady možná pachtil teď úplně zbytečně. Já jsem se možná s Hagridem nesprávně pochopil. To je taky možné. Že jsem jenom hloupý. Ty počkej, jdeme za Ronem a zjistíme, jaká je situace. Jestli sem náhodou nemáme jít třeba v noci, nebo já fakt nevím, jestli jsem hloupý. Nebo možná si pro tu ingredienci jako můžeme zajít, ale až se tam budeme schopni dostat, že jo? Pro ne. There's nothing more to do, so I'm for bed. Okej, okay, tak jo, je to fakt, jo, dobře. Knížka?
Great! A copy of Magical Theory by Adalbert Waffling. Now I just need to return it to the common room. Lol, tak já jsem našel ztracenou věc a ani jsem nechtěl. Dobře, tak ještě dostaneme bonus. No tak, tak jsme si trošku jenom zahledali a já jsem ze sebe udělal trochu vola, takže můžeme... Můžeme ukončit den? Dobře. Jo, a to nám teď ukáže body? Nebo to je nějaká nová animace? Asi jo, asi nám to ukáže, jak jsou na tom které koleje. 36 bodů Havraspar, nebo počkej, byl to Havraspar, já jsem teď nedával úplně pozor, ale asi jo. Ne, to byl asi Mrzimor, já jsem se teďka nedíval na úplně pořádně, nekontroloval jsem se. Ne, tady je Havraspar, ano, ano, byl to Mrzimor. Jsem se nesoustředil na to zvíře a na barvy, jenom jsem čekal na to číslo, tupě. Ale tuším, že bychom měli být ve vedení, ne? Nebo jak je na tom Zmiozel? Je to tak, vedeme, vedeme, máme 70 bodů. To je dobrá zpráva. Je noc. A kam, co nás čeká? Počkej, task nejsou, takže zkusíme jít dolů a uvidíme. Jo, vlastně, teď my jdeme za Malfoyem na souboj bez tak, že jo. A tady borcovi aspoň můžeme vrátit to, co ztratil. Thanks very much for getting the magical theory book, Harry. Have a wizard card. Děkuju, to je krásný dárek od tebe. Co jsi mi dal za kartičku? Ale Mopsus, ancient Mopsus. Greek. Ancient Greek, soothsayer who vanquished the seer Calchas in a contest of their powers. Tak to se přiznám, že nevím ani co je Shusir, ani Sir Calchas, takže úplně vám neřeknu. Tím ostatním slovům rozumím, ale tohle asi jako nedám dokupy. To co vlastně dokázal, to mi můžete napsat. Hnedka na mě vypalil, že asi neumřu, to je dobrá zpráva. Neither of you knows enough magic to do any real damage. I bet he expected you to refuse anyway. If he tries to curse you, you'd better dodge it, because I can't remember how to block them. 11:30, we'd better go. I can't believe you're going to do this, Harry. You? Go back to bed. Come on. A ještě Neville nám tady schází. Ten byl taky původně v tom příběhu. Don't you care about Gryffindor? Do you only care about yourselves? I don't want Slytherin to win the House Cup. And you'll lose all the points I got from Professor McGonagall for knowing about switching spells. Go away! All right, but I warned you. You just remember what I said when you're on the train home tomorrow. You're so... Now what am I going to do? That's your problem. We've got to go. Trajdovat někam a... Ona nemůže dovnitř. Come on, Harry! We have to get moving. Tak Neville nám sem teda nedali. To jsem říkal, že Neville tady vlastně v původním příběhu v knížce byl ještě s nima. A vlastně takhle, no, nebudu předbíhat. Tak tady víme aspoň, že to ty místa, které se tak jako podplazit, že jsou asi pravděpodobně na to. A tady se potom dá, ok, tady ještě můžeme prohlížet tyto věci, taky fajn. Ale že se vlastně dá teda cestovat mezi těma patrama. To se nám bude hodit, určitě se do toho víc dostanu do té hry a až budeme umět víc kouzel, tak budeme moc ten hrad pořádně prozkoumávat. Tak, my potřebujeme do čtvrtého patra, že? Oni se vlastně domlouvali na souboj, tuším, že to mělo být původně v pamětní síni. Říkal čtvrté patro, že jdu dobře. Můžeme prohledat knihovny, jestli něco nenajdem. Předpokládám, že vždycky v knihovnách budou fazolky. No mám jich přesně 50, tak si nebudu... A, budu si kazit počet, když je tady. Aj počkej, ne, světlo, tohle. Dejte mi moje fazolky. Já je chci. Proč mi je to nechce dát, sakra? Dobře, jdeme dál, jdeme dál. Over here, Potter. Brought reinforcements, have you? Good. They can watch you lose.
Tak tohle si trošku upravili, protože reálně... Aha, počkej, tady to bude trošku jinak. Já už to chápu. Tady bude pas taková to. Bye bye, Gryffindor. Looks like you've fallen into the forbidden corridor. It's a good job I let Professor Snape know. He'll be there any second now. Bye bye. Malfoy! There's only one way out of here and it's locked. Do you know any spells that can unlock it? Well, as it happens, I do. It's the Alohomora unlocking spell, but I don't actually know how to cast it. However, I do remember reading somewhere that the Alohomora spellbook is kept in the library. I've heard there's a shortcut to the library down that corridor. You're going to have to find the Alohomora spellbook, Harry, then come back here and get us out! Tak tohle je dobrá náhoda, že zrovna v té chodbě, ve které vlastně ani nesmíme jako být, tak je ten způsob, jak se tam dostat. Ale dobře, Hermiono. Chtěl jsem říct, že vlastně původně to bylo tak, že Malfoy na ně nachystal pas, že zavolal Filch, že tam někdo bude. Tady to vyřešili takhle, ještě navíc je tam Snape, takže je to trošičku upravené. A já předpokládám, že Filch nám bude dělat problémy tady v tomhle koridoru. Nebo spíše v knihovně. Jsme v knihovně už, ne? Ta knížka je asi tamhle, ale... My můžeme ještě aspoň tady sebrat nějaké fazole, jestli se nechají. Nevím, oni jsou asi nějaké pokažené. Nic, vemem knížku. Doufám, že je to ona. Vypadá to, že ano. Tak, předpokládám, že si můžeme nastavit Alohomora. Takže se ho dáme na kolečko. A zavřem knížku. Tak, ještě máme Potion Vial, to nevím, co je. Jo, to je asi do těchhle tvarů něco. OK, tasks máme tyhle splněné. To už máme tyhle. Jo, já si můžu ještě pak vlastně přečíst. Dušíci doletěli, potvory jedny. Že si můžu přečíst pak ve společenské místnosti další nějakou možnost, co dělat, ale teď musíme teda zamakat. Otvory duchařské. No, já myslím, že s váma asi nebudu bojovat, jestli mě pustíte a prolezu zpátky, protože tohle se mi přestává líbit a teď nevím, kudy jsem sem vlezl. Tudy ne. Kudy jsem sem sakra vlezl? Kde to je? No fakt, ty fazolky nejdou brát, nevím proč. To je škoda, protože ty mi budou asi chybět potom. Tudy, že by? Ne, tudy ne. Tak sakra. Tak sakra, teď jsem to vyčaroval metr před ním, no tak. On se ale znova objeví ten duch, takže to mi nepomůže. Tak sakra, kde to bylo, ten vchod? Já nevím, kudy jsem sem vlezl. Tady to nebylo. No tak sakra. Nebo že bych měl tady... Tohle udělat? Asi jo. No tohle mi to neotevřelo. Tohle mi to taky neotevřelo, tak to jsou ty dveře za mnou. Dobře. Kam jsem se to dostal? No, dostal jsem se na dobré místo, protože najdeme dáreček. V podobě jedné kartičky, ale jsem se dostat nepotřeboval. A wizard card. Tak ukaž, jakou jsme to dostali. Ignacia Wildsmithová vymyslela letax. Dobře. To je dobrá zpráva, že máme nějakou pěknou kartu navíc, ale sakra, jsem fakt tak hloupý, že jsem zapomněl, kudy jsem sem vlezl, protože já to fakt nevím. Jako reálně, já jsem se fakt
v té místnosti ztratil. A to je to kulatá místnost prostě... Jo, tady. Aha. Dobrý. S duchama nemá smysl bojovat, protože těm nic jakoby nedělám asi. Harry, are you all right? Já jsem v pohodě, kůzně, potřebuju to otevřít. It's not over yet. We still have to get back to the Gryffindor common room. Cast Alohomora at the door and it will open up. Alohomora! Alohomora! Ale jaký zámek pěkný je na tom, že? To vypadá fakt kouzelně. Tak otevírej. Aspoň víme, že už můžeme do spousty dalších dveří tím pádem, s tímhle kouzlem. Kam jsme se to teďka sakra dostali? Snape už po nás jde. Ta tmavá obrazovka mě trochu znepokojila. Dobře, že to dopadlo, takže teď už tmavá není a můžeme dál. Šup. This way. Through this door, Harry. No hlavně, že jste mi to museli poradit, protože tady bych se strašně ztratil. Tady vůbec není totiž poznat, kudy mám jít, když jedny dveře nejdou otevřít a u druhých stojíte vy a říkáte this way, Harry. Oh my god, ale dobře. Quick, in here! That was close. Ron, what are you... Rychle pryč. Takový Hagridův mazlíček se tady na nás vyvalil. A Snape teď pokouše chudáka, že jo? No on ho teda potom pokouše až v tom ten večer, jak je tam troll, myslím, ale asi ho pokouše teď. I'm sorry, Harry. I meant this door. Jo, takhle. Sorry, Harry. I meant this door. Jo, takhle to tady bylo vyřešené pěkně. Tak a my bychom vlastně měli být teď ve stejné části hradu, jak je... Jo, teď jsem to chtěl říct, jak je učebna obrany proti černé magii. A teď už se dostaneme v pohodě na schodiště a do ložnic. Teď už je to v klidu. Teď už jenom vyběhneme tady schodiště. Zajímavé, že tady už jsou jakože... Učebna kouzelných run, když ještě vlastně v jedničce se o tom, myslím, není ani zmínka. Jakože samozřejmě, že tím pádem ta učebna někde být musela, jo, ale... Ale chápete, jak to myslím. Tak, teď bychom se měli jenom co nejrychleji dostat. Oho, tak já vyzkouším aspoň tady Alohomora, kam vedou třeba tyhle dveře. Jestli za nima, víte co, jestli tady ty dveře vedou reálně někam, nebo jestli jsou tam jenom vždycky ukryté nějaké srandičky. Jestli jsou prostě od něčeho jakoby většího, nebo jestli prostě za nima je jenom ukrytá nějaká sranda. To už jsem zvědav, to mě zajímá. Kažte, co tady bude. A, je tady jenom asi skrýš. To mi ale vůbec nevadí, když za ní bude přesně tohle. Další kartička, myslím, že už jich máme nazbírané docela jako v hezké množství. Koho jsme to našli? Wong Po, čínský kouzelník, který objevil powdered fireball eggs. Nevím, co jsou fireball eggs, jsou to jako dračí ohnivá vejci, nevím z čeho to je, ale objevil, jak to používat. A tuším, že tady tohohle černokněžníka, teda spíš kouzelníka, asi ne černokněžníka, ten nevypadal nějak moc zle, jsem tuším ještě asi neviděl. Nebo možná mi ta jeho karta jenom za celý můj život unikla, no. Well done, young Gryffindor. That is indeed the correct password. To jsem rád, že je to správně. A už jsme konečně pryč daleko od toho psa. Už nás nesežere. Je to dobrý. A já jdu mrknu na nástěnku. Není tu něco? Copy of a beginner's guide to transfiguration.
fell out of an owl package, so it could be anywhere if I found... Jo, dobře. Takže když to najdu, tak to mám přinést, dobře. Tak co? Do you ever sleep, Harry? Do you ever sleep, Harry? Ano, půjdu asi spát rovnou teď, bych to tak si typl. Že ano, ano, můžeme ukončit noc. Dobře, povedlo se. Povedlo se nám přežít setkání s chloupkem a dokonce se i vrátit bez toho, aniž by nás chytil Snape, což je dobrá zpráva. A uvidíme, co nás čeká na druhý den. Asi to bude nějaká ta zajímavá hodina s některým hezkým profesorem. Já se to teda jenom zase s dovolením rovnou teď uložím. Já jsem ještě neprohledával tady tu společenskou místnost, jestli tu vůbec něco ale jako prohledat jde, protože to ani nevypadá, že by šlo. Ale tady je, toto je screenshot z filmu. To je z jedničky normální screenshot, jak Katy Bellová dává gól, nebo kdo. Nebo Angelina, teď nevím. A tady je obrázek West Hamu u Deanovy postele. To je boží. To je boží detail. Tak uvidíme, co nás čeká dneska. A tomu přizpůsobíme i délku téhleté části. Tak co pak? What do you think they're doing? Keeping a thing like that locked up in a school? If any dog needs exercise, that one does. You don't use your eyes, any of you, do you? Didn't you see what it was standing on? The floor? I wasn't looking at its feet. I was too busy with its heads. No, not the floor. It was standing on a trap door. It's obviously guarding something. What could possibly need such heavy protection? It's either really valuable or really dangerous. Or both. Well, it's going to have to wait. We're going to be late for charms class. Aha, tak dneska ještě máme charms classes. Dobře, dobře, dobře. Tak ještě se pustíme do kouzelných formulí. Počkej, ne tudy. Musíme tady. To bychom dneska ještě mohli dát. Protože já si myslím, že by bylo moudré se naučit další věc od pana Kratiknota. Protože zatím umím jenom tři kouzla a jsem zvědavý, co zrovna on si pro mě ve svém cvičeníčku připravil. Musel být chudáce je celkem znavení, ne? Když celou noc nespali. Já bych byl. A tudy? Ne, to je knihovna a tady jsou classroom. Charms, kouzelné formule. Tak co, pane profesore, co jste si pro mě dneska připravil za zajímavé kouzličko? Aha, Spongify. Tak to je kouzlo, které se na počítači uvidí až v druhém díle. Today's lesson will most assuredly involve learning how to cast the softening charm Spongify. Once you have managed to collect the Spongify spellbook, the Spongify charm will be yours. You must then return here to the classroom. Dobře, takže se to můžu krásně naučit a pak se vrátit. Dobře. Zajímavé je, že si takhle oblíbili v Bradavicích takovéto zajímavé díry, nebo otvory, kterými budeme neustále prolézat všude možně, asi evidentně. A uvidíme, jaké cvičení si pro nás teda připravil tady kolega. A myslím, že to asi nebude až tak složité, když Spongify je kouzlo vlastně na skákání, ale vypadá to, že potkáme nějakou novou potvůrku. Koho to potkáme? Ale, ohnivé krabíky. Tak to není příjemný nepřítel, doufám, že si s ním poradím. Já jsem se měl podívat, jak je zabít. To jsem stane fire crab by casting Flipendo. Dobře, dobře, takže Flipendo na ně platí. Které připravené máme. Dobře, to už vím, dobrý, můžu jít dál. Jo. On mě zabil. On mě hnedka uprděl k smrti. Dobře. To je ten stejný krabík, nebo jich je tu víc? Moment, tady je to takhle složité. Sakryš. Jo, tak tihle budou peklo. Tihle borci budou peklo. Není tu něco schované? Asi ne. Asi mě to jenom chtěl dát zabrat, když bych si vybral tam tu cestu. Dobře, tak jdeme opatro výš. Uvidíme, jestli narazíme na další kraby. Ne, narazíme na knížečku. Tak, a my si teďka to Spongify musíme asi taky někam naekvipovat. Tak si ho dáme místo
Alohomora, to nebudeme asi použít totiž tak často. Ani jedno z těch kouzel si myslím, že nebude úplně jakože na denním pořádku. Zkusíme se proběhnout tudy, jestli něco nenajdeme. Já bych mohl zkoušet i to Lumus, že jo, aby tu, jestli tu není třeba něco někde skryté. Já to tušil. To tady vypadalo tak nápadně, že tady něco muselo prostě být. Tak, musíme se ale zbavit první tady. Tady té potvůrky. Kde je? Tady. Tady se fláká na zemi. Šup. A našli jsme štíteček. To je dobře. A navíc si můžeme doplnit i nějaké to zdraví, což je zase paráda. Super. Tak. Ale mě nejdou brát prostě fazolky. Já nevím, jestli se to zabugovalo ta hra a já nemůžu brát fazolky, nebo jestli jich... Není to třeba tak, že jich můžu mít jen 50? Teď mě napadlo. Jestli je pak náhodou... Jo, jasně, já jich můžu mít jen 50. Tak to jo, už to chápu. Prostě omezené... jsou ty zásoby. Nejde mít plné kapsy. Prostě nadíte. Musíme je tím pádem... co nejdřív využít u Freda a George, protože to by se nám mohlo šeredně nevyplatit. A navíc jsme našli další ukrytou místnost, což je fajn. Ale to... Teď jsem si uvědomil, že musíme za každou cenu v dalším případě určitě zajít za Fredem a Georgem, protože... A pumpkin pasty. Takhle nevyužívat ty. A challenge shield. Ty fazolky je blbost, že jo? Když je budu mít pořád jenom v inventáři a ne, oni nebudou nic dělat. Dobře, tak tam už jsem to odhalil. A jestli se nepodívat ještě dolů, jestli jsem tam něco nevynechal. Jako nemyslím si. Ne, kaž tam na to. Ježíš, ten krab je už tady na schodech, on na mě číhal. Tak to je past, tam nejdem. Jdeme dál, kaž tam na krabíky. Jdeme pokračovat dál, dva štíty už máme. Tak a teďka si musíme dát Spongify. Spongify! A jak to funguje? Jo takhle, jenom na to stačí stát, chápu. Tak, to by mělo stačit, ne? Vylez nahoru, tak. Ke mně proštítek. Třetí, že by tohle bylo tak krátké, ne, já myslím, že tady prolezeme určitě někam jenom do další části téhle lekce, to by bylo hodně jednoduché, kdyby to bylo jenom takhle krátké. Ale tak zase proč ne, že jo, tohle kouzlo je strašně primitivní. Asi nebude úplně moc důvodu, abyste ho nějak extrémně trénovali, ale asi to nebude tak jednoduché, předpokládám, že jo. Jasně. Tak co se děje, Harry? Oho, co to je? No, asi se máme dostat nahoru, to tak vypadá. Tam na nás čekají dokonce impíci, ještě urají se u toho v nose. Navíc tady jsou duchaříci, no tak tohle je fakt parádní situace. Tihle jsou aspoň zavražditelní teda, což je dobrá zpráva. Na rozdíl těch darebáků z knihovny. Tady ještě jeden. Dobrý. Tak zbavíme se asi těch duchů prvé. Ne, ještě trocha. Evidentně životu jim zbyla. Ale vypadá to, že už ne. Tak, Spongify se nám otevřelo, takže můžeme asi nahoru, já to jenom tady dole... O sakra, tam jich ještě je. Já to tady jenom ještě oběhnu, kdyby tady náhodou chtěla být nějaká schovka. Tady jsem slyšel žabku. Ale asi tu schovka není, takže... Můžeme zaspongifyovat. Spongify!
Tak jo, ono nás to vyhodí nahoru samo, to je dobrý. Sem můžeme vlézt se mrknout, co tady ještě schovali navíc. S nějaké dárečky. Ne, žabičky. A další štítečky, to je taky dobrý. A cauldron cake. A i kotlík. Ale ten teďka vlastně nepotřebuju, protože... Spongify. Tak, ale tady bude hlavně... Tady bude hlavně kartička, to je jasné, ve zlatých truhlách je vždycky. Je tady, uvidíme, koho dostaneme teď. Jsem zvědavý, na to se vždycky těším, na ty prostě... To srandy. Mungo Bonman, jo, to je zakladatel nemocnice svatého Munga. Toho si pamatuju. Tak, tady jsme našli, co jsme potřebovali a teď musíme o patro vyšeji. Hlavně se vyhýbat duchařům, ty nechceme, s těma se kamarádi nebudeme. Lol. Dobře, tak tohle se stane, když to kouzlo přetáhneme. Dobře, aspoň to víme. Teď se Harry málem zabil, ale dopadlo to fajn. A povedlo se nám dostat do patro výš. Aspoň částečně. Ale ještě se půjdeme... Počkej, co? Uf, ještě že tak. Už jsem se bál, že to budu muset dělat celého znova. Aha, já jsem myslel, že to je hnedka u mě a ono není. Jo, tak to nemusím tlakovat vůbec, to je dobrý. Navíc tady není nic zajímavého, takže můžeme jít rovnou zase o patro výš. Tady to asi musíme skočit sami, povedlo se. A teď asi budeme muset vyměnit ještě kouzlo Alohomora tady na chviličku. Tady, dáme si to na tohle. Hnedka to zase vyměním, jak se ta animace vrátí, protože Spongify budeme potřebovat. Ale určitě tady najdeme nějakou zajímavou věc, to je jasné. Tady musí být nějaká kartička nebo tak. Proč by to tady jinak bylo? Delší chodba, takže asi to počítá s ním. Měl jsem sem prostě přijít... Oh shit. Měl jsem sem prostě přijít s tím, no. Teda... No jako s prázdnýma kapsama. Bez fazolek jsem se měl přijít prostě. A toho kraba můžu jako táhnout nebo něco? Nebo jak tohle to mám udělat? Že tady je jenom ten krab. Počkej, však co je? No on je tam nahoře, ale jak se tam mám jako dostat? To nějak nechápu. Kdyby šel ten krab aspoň přilákat, aby spadl do té díry, tak bych to chopil, ale on moc se nehýbe teda, on jenom prdí. No pojď sem. To já vůbec nevím. Aha, tohle jsem asi neměl. Dobře. Tak to nevím, tohle mi nějak neklaplo, tahle pasáž. Takže jdeme asi dál, kašlem na to. Stejně se sem můžu pak vrátit a pozbírat to. A nebo jsem sem měl jít? Tak sakra, co se po mně chce? No. Aha, ne.
Aha jo! Já jsem ho měl prostě schodit dolů toho kraba. Jo, takhle. To máte říct rovnou, že je to tak jednoduché. Já jsem furt myslel, že se musím trefit na to tlačítko. A teď to ještě můžu... Počkej, však jsem tam... Nebo jsem to neaktivoval? Už. Tak, to je dobrý, to se hodí, ale teď tam musíme hlavně zanést ještě tady ten šutrák. Tak, sice tohle všechno dělám jenom kvůli kartičce, ale já to vytrpím. Je mně to jasné, že tohle není cesta dál. Sakra, tahle část bude dlouhá. Aha, takže já jsem to musel udělat přece jenom. Takže jsem to udělal dobře. Takže to vůbec nebylo zbytečné. Tak to jsem rád, že jsem se tu zbytečně nezdržel. Další challenge shield a navíc truhlice s pokládkem a na druhé straně ještě s jedním. Ve formě kartičky. Uvidíme, jaké. A wizard card. Tak kdopak to je tentokrát? Jo, Derwent Chipling, ten on snědl, co to jedl? Úponici jedovatou, myslím, a potom zmodral, jediný, kdo to přežil, nebo jak to bylo. Tak tady bude další karta. Uvidíme koho. Já to pak samozřejmě v nějakém díle projdu pořádně, ale zase se u tím nechci úplně zdržovat pokaždé, když dostanu kartičku. Mirabella Plunkettová. Mirabella Plunkett. 1839 to unknown date. Famous for falling in love with a merman in Loch. Jo, že se proměnila v nějakou rybu, nevím co je haddock. A protože byla zamilovaná do mořského muže. Tak. Tohle se nakonec povedlo. Což znamená, že tady některé ty věci, které já jsem jako nevyužil, jako třeba tady tohleto Spongify, jsem využít ještě můžu. Spongify! Protože tady jsem ještě evidentně nebyl. Aha, ale já jsem ani nemůžu, protože na to potřebuju zase nějaké další kouzlo. Takže se sem asi stejně vrátit musíme, jestli chceme pozbírat všechno v téhle hře, už to chápu. Dobře, takže teď nás to posune ještě o patro výš a už bychom snad měli být blíže konci této části, nebo ještě tady čeká nějaká past. No, asi jo. Spongify. Tak, Spongify nás snad zase hodí tam, kde potřebuju. Vypadá to, že jo, že tady zase máme nějakou místnost s překvapením. Tak, kde to jsem? Zase nějací krabíci budou? Ne, jsou tu impíci místo krabíku tentokrát, tak. Klec tu ale je, takže by to neměl být velký problém. Takže bereme jednoho impa, dáme ho sem. Bereme druhého impa a dáme ho taky sem. Šup. Počkej, tady je obyčejná truhla, tak tam nemusíme. Tu nepotřebujeme zase tak nutně. Ale sem musíme, tady toto potřebujeme nutně. Tak tohle je hodně důležité, tam bychom se asi pěkně rozsekali tam do té díry. Tak. Hopity. Vezmeme si štíteček. Děkuji. Tak a... Na té druhé straně je teda jenom toto, takže to fakt nepotřebujeme.
Challenge Shield. Další Challenge Shield. A čo teraz? Jo. Aha, tam bylo tlačítko na druhé straně toho. Dobře, takže musíme se vypořádat s krabem. O se dvěma kraby, no tak to je radost. To jsem velmi rád. Tak to abych se začal velmi rychle snažit, protože... To budou bolet. Padej. Už je dole, jo. Ale tenhle ne. Ten teprve bude. Teď. A mám od vás pokoj, potvory jedny. Tak, teď si tam můžu jenom v klidu dotáhnout ten šutrák. A snad už mě pan profesor propustí ze svých služeb teda. Tak šup. Otevřem si obyčejnou truhlu možná ještě, jestli se nám to podaří. Já se vlastně musím ještě vrátit, že jo. Přece jenom trošku zdraví nám asi neuškodí. Tak, šup a jdeme zpátky. Hop. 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 A jdeme. Šupi to presto. Šupi to presto, Harry Potter. Tak, teď mu přeskočit sem asi, bych to typl. A zaspongifyovat. No tak. A tam ne, tak si hloupí. Ježiš, mankote. Se omlouvám, já jsem nečekal, že tě musím fakt nasměrovat dokonale. Počkej, a tak... Počkej. Já můžu odsud jenom sem. A to mě pořád háže nahoru, jako, what the fuck? Spongify. Však tam se nedá, tak proč mě to tam pořád posílá, no. Konečně. Spongify. Už, povedlo se, dobrý. No tady už to vypadá nakonec. Ale já bych ještě možná mrknul sem. Jestli tu ještě není nějaké překvápko pro nás schované. A ono jo. Jo, ono to asi nejde doskočit stejně, aha, tak jo. Já jsem myslel, že jsem se jenom netrefil a ono asi ne. Já jsem sem asi člověče fakt musel. Dobře. Tak ale tím pádem snad už se nám tohle podařilo dokončit. Nevím, jestli je 7 štítů maximum, a jestli bych řekl, že ne, ale... Pořád si myslím, že máme skóre u pana Kratíknota velmi příznivé. Jo, je to konec. Good effort. I'll give you a B. I have a message from Professor Snape. He wants to remind you all that your next potions lesson is coming up shortly, and there will be house points deducted if any of you forget your ingredients. That is all for today. Class dismissed. Harry, you heard what Professor Flitwick said. We'd better get those ingredients of potions. Professor Snape, he doesn't want to teach potions. Everyone knows he's after Quirrell's job. Knows an awful lot about the dark arts, Snape. I'll meet you at Hagrid's. Dobře, takže se setkáme u Hagrida a tam se společně setkáme i my, vážení přátelé, protože tohle bude konec tohoto asi nejdelšího partu z těch původních tří, takže doufám, že jste si ho se mnou užili. Pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát odběr a like, pokud tady odběr ještě nemáte, a like, pokud jste ho neťukli ještě na začátku videa, jak to někteří z vás děláte, já vás moc dobře znám. No a mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi teď rozloučit a doufat, že se společně uvidíme i u příštího videa.